zkusím, budu mluvit pomalu a maximálně budete pískat. Proložím to nějakou básničkou, protože to tak většinou děláme. Conquista del Paraíso. Až budeš padat únavou a v očích budeš mít stín, zmatek a nejistotu, jak houdýny tajně je vyměním za úžas pouze tím, že budu hladit tvou malou bezbranou patu a ty se budeš lekat, odvádět řeč jinam, na oko se vztekat, zatímco tvé vnitřní kotě tiše přede. Beze slov budeme se hádat, kdo koho svede, potají žádat svět, ať se na chvíli zastaví. A on nás bude soudit za veřejné obscénosti, za let střemhlaví, touhu do morku kostí zoufale nenaplněnou. Za okny kavárny se pomalu smráká, ta chvíle sladká i hořká dělá z města P kulisy. A ze všech kolem statisty nás do svých tenat láká náhle negramotný bůh, co píše dialogy po záložkách. Z jasných slov tvoří rébusy z nás obou v sobě nepřítomné autisty, věčně opisující reálie. Aniž kdokoliv tuší, Valérie, kdo ujme se režie toho spektáklu o vyloupení ráje. No, já myslím, že bychom to mohli rozebrat. To byla báseň česká. V podstatě Michal sestavil volně ložené české slova. Možná, že se vám to, že vám to ani nepřišlo jako poezie. No, je to, on to v podstatě výtah z novinového článku a z gazety. Novinová gazeta. A vlastně snažil se vám jenom sdělit v těch 12 verších to, že budeme hrát píseň Johanka z Arku. Z Parku. Z Parku, no. Johanka, to je píseň teďka, bude píseň. Píseň.